Tak kluci si mákli. Motor by teoreticky dneska mohl jít ven. Vlastně proč se vytahuje, důvod je, že byly propáleny pisty. To špatně vstřikovalo naftu. Tady někde máme vzorek pístu. Máš ho? Masakr. Když jsem viděl ty vole, jak se to napínalo to s těma hlavama, s těma vstříkama, to tam nedáme. To převodovku. Tam se bude muset dát asi solo převodovku. Taková mírná nečistota. Jináč ten kurz se tam bude muset dát, já si myslím, že to půjde. Máš tam 8 litrů ředidla. Kolik to tak může mít s tou převodovkou? To bude hrubo přes tunu. Motor tam psali kolem 920 kg. Převodovka tak 5 kg mět bude. To je VW, vole. A i když ji posuneš trochu, tak... Po motoře pořádná díra. Tak, povoz už máme tady. Teď to nějak umístit na vozík pořádně. Nakutnovat. Tak převoz motoru na dílnu. Tak stěhování motoru proběhlo úspěšně. Se bude vyrábět koza, čištění, no, hafol práce. Hodin a hodin práce.